What's up, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Marvexem, čau Marve. Čau Honzo, čau. No a hrajeme druhé pokračování od mapy českého autora Hard Skill Test 2. Tahle mapa má ještě o 10% míň než předchozí, což znamená, že má nějakých 18% a challenge je 45 minut. Takže... Jo, jako ten challenge chvíl. Minule... Ne! Spadl jsi? Kava jsem odsouvnul. Dobrý, ale zachránil jsem se. Hej. No jo, Honzo, ale s rozjezdem tam nedoletíš, takže ty musíš dát na první dobrou. Ne, ty to musíš dávat... Takže ty tohle to budeš muset dát najednou? Yes, prostě první dobrou to musíš dát. Okej. Okay. To bude actually docela hard. Takže jako celkem do... Takhle dopadat... Takhle, jo, a ty musíš úplně perfektně. Musíš glidovat s tím autem. Ty musíš dopadat hlavně perfektně, že nesmíš jet moc rychle, ani jo. Moc pomalu. Mm-hmm. Upřímně ten poslední jump je asi nejhorší. Ne, to už jsem měl moc. Ty totiž musíš prostě v tom druhém nesmíš jet moc rychle, ty musíš využít, využít co nejvíc tu rozjezdovou plochu. Yes, pojď, to je ono, mám to, nice. Nice. Přesně z rovinky na rovinku, okej. Okay. Už jako by... přeskoky z trubek do trubek, to je v pohodě docela. Jasně, to by nemělo být tak těžký, jo, pokud to nepřeskočíš kvůli velké rychlosti, samozřejmě. Jo, trubka do trubky. Kamo, do trubky. Já jsem tady omlem čitnul. Cože? Tady jdeš po tom volerejdu, já jsem z toho vyletěl a letěl jsem přímo na checkpoint. Ne. Jo. Takže ty si normálně cheatnul checkpoint. Ale omylem. Marve. Já jsem z toho reálně vyletěl, protože jsem se neudržel na volerejdu a vyletěl jsem zrovna v té úrovni. Tady je pak jediný místo, kde můžeš vypadnout, abys doletěl přímo semka. Ty jsi to jediný normálně cheatnul. Normálně, legitimně. To bylo omylem. Tak jo. Hele, najížděl jsi na těch přeskocích jakoby zleva, nebo zleva, zprava? Zleva v půlce je plnou rychlost. Jo, ono musíš až víc nahoře. Dobrý, jsem tu. Na obou si jel zleva? Jo. Jo, tady to už je jedno, tady už to je. Dobrý, tady se budu muset rozjet. A nedal jsi to najednou? Dal jsem to najednou. Jo, takhle. Jo, ale ty nepotřebuješ tu rychlost. Akorát jsem spadnul na tu trubku, vezmu ten checkpoint. Jo, tak to netuším. Řekl bych, že ne. Yes, mám ho. Nice. Zase, a já jsem tady z té trubky mohl skočit až za tebou. Ale ne, to nebudeme dělat. Nebudeme přece cheatovat wallridy, že dobrý cheat, to bylo dobrý cheat, no. Jo, to je takovejhle nájezd na wallride. Ano. OK, jasně. A tady to musíš zvedat, jo? Ne, to jsem byl asi 8x, ale... Vážně, to jsem byl už těsně předtím? Ano. OK, a ty jsi jako tady z toho vylít a dopadl jsi přímo na ten check. Ano. Ty zatáč jakoby, jak zatáčíš ten wallride, tak tam jsem z toho vylítl. Teďkom okay. Jak chceš, tak tady odsaď jsem vylítl. Jo, jako úplně náhodou. Jo. Dobrý, tak tohle to nebylo tak těžký. Můžeme pokračovat, co je tady? Výborně, další wallride, ten musíme hodit nahoru. Okej, okay, viděl jsem šipku, jo. To bych na ten wallride se první musel trefit. Samozřejmě, Honzo. No. Tady musíš hodně vysoko. Hodně vysoko. A jako nahoru na tu platformu. Pořád jakoby, nahoru, ne, pořád nahoru. Je tady víc wallrideů za sebou a potom jdeš na platformu. Jo, jsou tam jasně, tři ty zatáčky tady. Hned po sobě. Okej, okay, nemám grip. Už mám grip. Ono musíš hodně jakoby stáčit nahoru jenom v té zatáčce. Když to budeš dělat jiné, tak dostaneš smyk. Jaha, tady. Okej, okay, nice. To nebylo tak náročný. To nebylo tak náročný, to je dobrý. To je o, dobrý. Ne. Co se děje? Tady musíš skočit z té šipky hodně rychle. Ne. Jo. OK, dobrý, zkusím to, jo. OK. To se bude dost RNG, kámo. Tak tohle z toho. Kámo. Ty, tak to jsem zvědavej. To kámo. Jsem na nás fakt zvědavej, Honzo. Je tě to tvoje. To asi nedám. O, proč je to takhle bounclo? Já jsem byl jak hopík, kámo. Počkej, ty máš skočit až nahoru na tu platformu. Ne, nemáš. Jo, máš? Nemusíš. Ty sám otáčíš totiž, ty jakoby přes tu další šipku jedeš na tu platformu. Ty máš skočit na ten úzký prostor. Jo, jsem tu. Tak tohle je přesně to, čemu říkám hard skill test. Jako tenhle ten týpeček je dobrý, fakt mám rád jeho mapy. A jako mě baví to, že tohle jsou fakt jako originální věci, který
který jsem ještě úplně jako asi neviděl nikde. Já se stačí udělat jenom jednou. Nice. A to bych to musel zvládnout aspoň jednou. Dobrý, další check. Hele, tady máme nějaký wall ridík. Nějaký wall ridík. Nice, tady jenom vyjedeš nahoru. Okay. A tam to musíš přeskočit. Tak jenom si tam nenech baitnout. Takže mám jet rychle. Jo, ale nemoc, nemoc. O, tyčky, jasně, klasika, ty. Ale jo, teď už jak se k tím dostaneme, tak to dáme. To není zase tak hard. Dobrý, jsem za tyčkama. Nice. Než jim na další vlog, tady je vlak, kámo, hned. Okej. Okay. A teď to musím vzít buď hodně vrchem, nebo hodně spodem, protože jsou tady zpomalováky. Pak spodem. Pak vrchem. Dobrý. Já jsem trefil ten vlak. Ah. Tak by to bylo úplně kámo, ten Silver Red je extrémně náročný. Dal si ho? Ne. Jedu to znova. Ale co jsi tam nedal? Tam jsou potom ty vrtule a ty to musíš natimingovat, ale oni jsou tam tak hloupě daný, že tam máš třeba sekundu prostě. Oh, už to vidím. Jenom jsi to dořekl a přesně jsem věděl, odkud vítr vane. Jel jsi spodem nebo vrchem ty vrtule? Jel jsem vrchem. Ale možná máš na spodu víc místa. Nemáš. Nemáš? Ale... Vršek je cesta, Honzo. Ono to půjde asi cheatnout, když tam spadneš na těch vrtulích. Ne! Znovu? On tam dal další vlak, ještě chápeš? Ne! Ne, já jsem si říkal pořád, jaká černá zeď, nic, já to jdu po druhý, v pohodě. Mám to. A, jakoby... Jakým způsobem tam máš? Já jsem to dal teď po druhý, jasně, dal jsem to. Tady je docela pohodně zatáčka a ty prostě vyskočíš nahoru tady. Jaj, to je jenom takhle! Jo. Chyt mě! To jsi měl říct dřív, než jsem na tebe koukal. Já jsem myslel, že ty máš udělat přehoz na tu stěnu. Ne. Aha, no taky. OK, teď už to dám. Jako teoreticky, hele, by chyt ten zbytek... Já jsem daleko. Hele, jsme v půlce, plus minus, yes. Okay, a máme 15 minut, jako já jsem předtím, než jsme zapli točení, jo, takže ty jsi počkal tady, ty hade, ty jsi nechtěl počkat za tím úzkým, chápu, my jsme si řekli, že jako by se nám líbilo, kdyby jsme to jako zvládli za 30 minut, když to je challenge na 40. Jsme v půlce za 15. Ale jako nevíme, co nás čeká. Jako co tak koukám, tak to nevypadá až zase tak náročně teďka ten zbytek, takže by to mohlo být v pohodě. Teď vám necinknul Facebook jakoby u vás lidi, ale bylo to u mě, sorry, hned jak projedu tohle z toho úzký, tak si ho vypnu. Tak, jsem u tebe, Marve. Tak jo, slibil jsem si Facebook, už vás nebude otravovat moje pískání, a co nás čeká tady? Jo, takhle. Tady jsou ty volorajdy, jakoby to není tak těžké, ale nějak mi to nejde. Jo, to je tady to jakoby flex výjíždění nahoru a dolů, to mám moc rád. To mě jakoby legitimně baví, my to na některých mapách děláme při tom, když jedeme skill testy, takový takový moc jednoduchý, yes. Jen tak, jako dobrovolně. Dobrý, jedem. Dobrý, jedem. Mám jeden. Kolikrát to tady je? Dvakrát? Třikrát? Dobrý, mám to. Easy. Co nás čeká tady? Jasně. Počkej, nejezdí. O ne, ale já padnu stejně. Dobrý, já taky. Tak jeď první, okay. Já se spadnu trošku později. Tam si musíme asi dát od sebe maličkej rozestup. Yes. Řekni, jak budu moc. Můžeš jet. Ty tam musíš buď jako dopadnout na střechu a dobře se otočit. Dobrý, asi tam jsem, tak čekej. Tady to znova nebo ne? Ne, tady už to není znova. Jdeme rampa potom nějaká. Marve. Můžu couvnout. My se vejdeme jako teoreticky vedle sebe. Okej, tak já se zkusím nasměrovat. Teoreticky. Jo. Vejdeme. Tak jeď první. Okej. Ne! Nedal jsem to. Stačí dopadnout na tu rampu, která je kousek jakoby za mnou a nade mnou. Okej. Takže teď? Jo. A teď tam rozjedeš plný kotel a seš tam.
Nice, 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 nice. Dobrý. Dám play. A jedem. Woo! Dobrý, jsme tu. Tomášové trubky, chápu. To nesmí chybět na žádný skill test mapě. Ne, ne, to žádný. To jako, to už je taková klasika. Oni jsou poměrně jednoduchý, to jak to děláme na každý mapě, tak už to docela jde. Pěkně Marve, ano. Oh yes, oh ne, další wallride. Wallride zdi fajn. Jo, otázka. Až na to, že se tady budeme se otáčet na tom wallrideu, tak je to dobrý. Dobrý, otáčet, nice, ok, přes vrtuly, nebo, no, jo, já... ne, přes tady to. Jo, ok, tady je, jo, a ty pak budeš muset dát flip. Kámo, tak jako, what? Tam musíš jít fakt plnej knedlík. Hele, jedu spodem. Počkej, otáčím se. Tam se můžeš otočit až přes ty boosty. Jo, jo, já jedu, bacha, jedu nahoru, jo, jedu, jsem nahoru. Spodem. Dobrý. Ho, pojď, prosím. Ne, já jsem nedal ten přehoz. O, tam tady je přehoz? Pak... O, jo, jo. Ne. Tady, přímo tady na tom, vidíš, jak to začíná? Jo, ho, tak tady musí dát přehoz. To je můj kryptonit. Ok, no, teď tohle to bude fun. Myslím si, že nám to přesně vyjde, abych do toho nenabodal. Když tak se mi nevyhejbe, já se vyhnu tobě. Jo, jo, dobrý, pohodě. Jo, dobrý, ok. Tak já jo, já jedu. Já jsem proletět. Já jedu, bacha, jo. Já půjdu spotkem zase. Jo, jedu vrchem. Už jsem cajku, už mám grip. Ne, to je zas moc brzo. Já se tam prostě bojím, že tam nejedu pozdě. A oh, si jde moc brzo. Moc brzo. Pojď. Yes, mám to. Nice. Jsem tu, baby! Well done. Ok. Checkpoint 13. Ještě pořád stěny za těch 30 minut. Já to asi nezvládnu tady. Ale jo, to už dáš, teď jako tady ti stačí dát jenom flipík. Ok. Já jsem tak dlouho nedělal tyho žádného, aby šanci tady zvládnout, podle mě. Já jsem zmatenej. Okej. Co tam máš dělat, on co? No právě, že... Hej, jo, už to chápu, jako se mám najet. Jo, ale jo, do té trubky. Nic, tady je taková jakoby část, že jsem dojel a tady prostě končila cesta. Chápu. Z ničeho nic, ale to nevadí, já ti zjistím cestu, Marve. Ti zjistím cestu. Jako těch 30 minut možná byl jako troufalej odhad, uvidíme jak to půjde, no. Mhm. Dobrý, jsem v trubce. Na mě to bylo až moc troufalej, že tady přeskok. Přeskoky to je fakt můj kryptonit, to úplně nesnáším. Tak jo, 14. checkpoint. Nice. 14. checkpoint. 5 dalších to go. Tady máme barevnou trubku, nic novýho. Kam ale chápeš, že mě to... WTF, já se přes to otáčím a mě to prostě vyhodí prdel nahoru? Já jako nemám, jo takhle, tady u toho, já pouštím plyn, jak se otáčím. Aha. Jakoby těsně předtím, než vezmeš boost, tak normálně nedrž Včko a jenom se srovnej. A až potom, co jedeš rovně, tak teprve začne držet plyn. To za mě bylo nejlepší. Ne, já myslím při tom přeskoku, tady je to v pohodě. Jo takhle. Tak tady to už mi nedělá problém, to přetočení. Ten přeskok je hnusnej, protože... on se hrozně blbě vypočítává, když to jsou jakoby z těch silnic zatočených, tak je to easy, protože ty tam víš, že prostě ti stačí nějaký ty dva nebo tři čtverečky, ale tady na tom to je prostě, musíš to vyzkoušet. Mm-hmm. Já jsem to dával furt hrozně brzo. Ok, mám další check. 15. Okay. To je o 5 minut, tohle z toho... Věřím ti, Honzo, že to zvládneš. Můj cíl je dostat se přes tenhle blbej přeskok. Okay. To je fakt můj kryptonit, jo. Já jsem tady v háji. Já tady mám tu věc, která mi nejde, kterou nemám rád. Co je to za věc? Vlaky? Ne, ale jsou to takový ty skokánky, jak prostě jdeš nahoru, doprava, jak jsem na to nadával i minule. Což jo, jakoby tak... asi není zrovna tak těžká věc, ale já to nemám rád. Je to takový jakoby hodně otravný. Teď někdo úplně z mapmakeru. Pojďme na tom postavit celou mapu. A úplně ne, to nebudu hrát, dobrý, jsem u dalšího. OK, wallride s tyčkama, takovej ten plnej styček a jsou tři za sebou. OK. Jak mám skočit do té trubky? Počkej. Oh, sorry, do jaký? Tady je ta jo, už to vidím. Jo, tam prostě díra.
Ok, tady si myslím, že mě doženeš, protože tohle je hnusný. Tohle je fakt taková hnusná část. Moment. Moment, Ježíš Maria, jsem myslel, že to bude těžší. 17. To jsem myslel, že bude teda horší tady ty tyčky. Uf, dobrý. Trochu jsem si oddechl, nebudu lhát. Tak jo, 17. checkpoint. Ok. Tady je nějaký kužel, který budu muset asi vobět. Já jdu teďkom skrz huli trubku. Skrz huli trubku? Z huli trubku. Takovou to jako barevnou. No jasně. Chápu, dobře. A je hrozně dlouhá. Je. Ale to je free checkpoint. Jo? Jo. Budeš tam mít víceméně ještě jeden, to je to vyskakování nahoru. Jo. Toto bude třeba jde dost, takže... Okej. Okay. Jenom si řekl, že mi to dá hned, první mi nevyšel. Ne. Jo. Okej, 18. checkpoint, kámo. Nice. Jo, jasně, chápu. Najet do trubky. Sjet na... Tady může být trochu hnusná část, tady musíš se točit v trubce. A pak to krásně vychytat a vyjet na wall ride. Tohle by mohlo být trošku hard. Ale zkusíme to. Ne, ono to půjde asi takhle. Yes, dobrý. Na je to. Kam teď? Ne, to mám napojit na tu další oranžovou. Ok, dobře. Přes roh, ale dolů, chápu. Já jsem jako u těch tyček. Jo, ty jsou jednoduchý, tam stačí jet rovně a jenom jakoby na konci vždycky trochu našikmo. Já mám spíš problém s tím nájezdem, ten jo, nájezd je fakt divný. Já jsem nejezdil přes to, přes ten nájezd, ale jezdil jsem úplně vpravo a jo, srovnal jo, jsem s tom midair kontrolem. Lepší, to je mnohem lepší. Dobrý, jedu. Tam budem skákat teď. Jasně, prostředkem, ok. To mi tak nějak vyšlo. A teď? Jaj, to už je nice, ok. Kámo. Minuta, poslední checkpoint. Yes, nice. Yes, kámo, já to dám po 30. Nice. Ne, tady, ne, já to možná nedám. Kámo, já tady mám teď jeden stunt, který bych musel dát za minutu. A to je, že máš prostě přesně na šířku auta takový ty dvě tyčky. Vím, co myslíš. Ale jsou jako úplně přesně, no. Ne. Jaj. Honzo, když teď budeš spěchat, tak to prostě nedáš. Ale za minutu to můžeš doťukat. Takže v klidu. A ty už jsi před finiši nebo před posledním checkpointem? Jo, to je vyloženě finish. Jo, okej. Já jsem momentálně na 17. checkpointu. Pojď. Já nevím proč, ale nikdy mi to s XAčkem mi nikdy nejde prostě kolem těch kůželů jezdit. Na to jsem pebřídil. Jo, to už seš tam, to je nice. Ne, OK, můj run pod 30 minut je ztracený. Teda, že bych to dal teď prostě nějakou haluzí, jakoby na plnej plyn, ale ne. To nedám, ne. Já se nemůžu pořádně vytimingovat prostě. Yes, OK. Lidi, nej to za 30 minut, je to za 31 minut a 45 vteřin bychom mohli být v cíli, což znamená, že jsme tu mapu... Klidně to dokončí. Ok, yes, dobře. Yes. Dali jsme tu mapu pod 45 minut, což si myslím, že je dobrý. Já jsem chtěl jenom jakoby se chtěl trochu přeflexit a dát to jakoby o 15 minut rychleji, než je challenge. Bohužel nevyšlo to každopádně i tak, myslím si, že to je boží mapa. Díky moc, Danko, za tuhle mapu, byla skvělá. Extrémně se těším na trojku, doufám, že budeš dělat třetí pokračování téhle mapy. Každopádně tohle je od nás dneska úplně všechno. Díky, že jste koukali, lajkujte, komentujte a vidíme se příště. Čau. Mějte se krásně, ahoj.